Když jsem byl malý, tak jsem chtěl být veterinář. Teď mi to přijde smutný, když dítě v mládí chce něčím být, protože je předem odsouzení se tím nikdy nestat. Jsme prostě takový. Nedokážeme si nic udržet. Jsme zvyklí se vyvíjet a měnit a posouvat se dál. Kdybych si tenkrát tu myšlenku udržel, kdybych chtěl pořád být veterinářem, tak by to bylo nepřirozený. Bylo by to robotický opakování a ne lidský. Teď bych chtěl být astronautem, ale ve skutečnosti studuju architekturu. Architekturu a urbanismus na fakultě architektury. Tvoření mi vždycky šlo. Vždycky jsem experimentoval, tvořil v garáži, dělal domy na stromech. A první, co ostatním přišlo fakt výjimečný a co si fakt pamatuju, co se uchovalo v mý paměti, je asi v 5. třídě, když jsme kreslili písmenka svých iniciálů. Tenkrát jsem okolo svýho O zatočil prostorovýho draka a všichni z toho byli urvaný. A potom jsem se ale vrátil zase k matice a to mi vydrželo až na gimpl. Tam taky nastal druhý zlomový bod, když jsem zase začal kreslit a malovat. Zjistil jsem, že má to máma, že mi to jde. Dělal jsem nějaký obrazy, kreslil jsem si do sešitů. Prostě mě to bavilo. To, že jsem skončil na architektuře, přikládám jen mojí nevědomosti. A vlastně i nevědomosti mýho okolí, o všech možnostech studia umění. Dostal jsem vlastně jenom dvě možnosti, co dál dělat. A to byla architektura, když jsem vůbec nic nevěděl, a umprum, kam bych se nikdy nedostal. O architektuře se obecně říká, že je to skloubení techniky a umění, což byl pro mě ideální svět pro člověka, který je v obou dobrý, ale ani vědom nevyniká. Pravda je taková, že architektura je mnohem složitější a není to jen o malování hmotných obrazů do prostoru. Je to vytváření životního prostoru pro lidi, pro nejsložitější věc ve vesmíru, kterou známe. Je to doplňování prostředí naší země, dokonalého prostředí naší země. Architekt musí rozumět nejenom kráse a filozofii, historii, přírodním zákonům, materiálům, se kterými pracuje, ale především musí rozumět lidem. Já jsem si vždycky myslel, že lidem rozumím. No, vždycky. Dlouho jsem si myslel, že lidem rozumím. Že rozumím tomu, co chtějí a co chci já a co mám dělat. Jak s nimi komunikovat. Ale v poslední době zjišťuju, že si do všeho moc projektu sám sebe. Protože sobě rozumím velice dobře. Ne ostatní, ne lidem. Adam Gebrián jednou řekl, že kdyby si stavil on svůj dům, tak se ho nechá udělat od někoho známého, od někoho, komu jde stavění domu a o kom to ví. Já na druhou stranu bych... Já mám na svůj dům a s vlastní tvorbou úplně opačný názor. Navrhovat pro sebe mě hrozně táhne a jsem si v tom jistý. Dělám to rád. Vždycky vím, co přesně chci. Vím, jak na to budu reagovat. Jsem schopný a ochotný na sebe experimentovat a zkoušet svoje chování a všechny svoje výtvory a učit se z toho. Před pár lety jsem často představoval svůj pokoj. Zkoušel jsem různé kombinace z toho, co tam bylo, co jsem měl k dispozici. A když jsme se asi před rokem stěhovali do tohohle bytu, kdy jsem měl mít vlastní pokoj, tak mi bylo jasné, že to můžu posunout trochu výš. Vyřádit se tady, vyrobit si všechno ke svému obrazu. Takový první krok k tomu závěru, k tomu finiši, k tomu velkému finále postavení vlastního domu, což je můj sen. Tenhle pokoj ještě není úplně hotový, ale i tak ho mám hrozně rád.
ostatním se to často nelíbí a nechápou to a já z toho mám vlastně radost, protože ten pokoj má být pro mě, ne univerzální pokoj pro všechny, jak ho vyrábí velký společnosti. Když někdo řekne, že se mu pokoj líbí, tak jenom vím, že mi je podobný, že si rozumíme, že máme nějaký společný názory a tužby. Ten pokoj mě vlastně trochu zrcadlí, bych řekl. Všechny ty surové materiály, obytý beton, pletivo pod nohama, všechno to hrubý dřevo a nezakrytý vruty a hřebíky. Je to strašně drsný, ale je to upřímný. Taky jsem si plánoval udělat skříň. Chtěl jsem ji udělat ze všedních věcí, z nějakých přepravních kontejnerů, ale nakonec jsem udělal jen provizorní řešení, který zatím funguje a nechám to tak, dokud bude. Vlastně ta myšlenka použití obalu, který kdysi sloužil na přepravu jako funkčního prvku v tom bytě, se mi hrozně líbí. Jenom tím otočením té krabice, ve které jsem přestěhoval všechny věci o 90 stupňů, z ní vzniká skříň, která má určitou životnost. Ten materiál, který mám rád, který, z kterého to je, z kterého se většinou skříně nedělají, tak ten má určitou svoji krátkou životnost. Já jsem se rozhodl ji využít naplno. Už se to rozpadne, tak si udělám novou skřínku. Stejně tak jsem to udělal i v kuchyni, kde bylo prázdné místo pod linkou a tam jsem došel vlastně až do toho bodu rozpadu. Proto jsem si nedávno udělal tuhle novou skřínku. Ze dřeva jsem s tím spokojený, zjistil jsem, že mě to hrozně baví. Práce se dřevem, práce s nábytkem, vlastně celkově práce v interiéru a i práce rukama. Po těch asi 3 letech, co studuju na škole architekturu, jsem si nějak začal uvědomovat, že prožít celý život u počítače klikáním a tvořit si své pomníky na cizích pozemcích není asi to, co mě v budoucnu udělá šťastný, nebo co by mě momentálně dělalo šťastný. Jsem v takovém stádiu, kdy čekám, až z tohohle vyrostu. Všechno tohoto zpochybňování, který tady teďka vedu, až přestane. Mé práce jsou skoro vždycky jednoduchý. Myslím si, že to je vždycky nejlepší řešení, ale dělám to tak, jak se mi to líbí, co si myslím, že je důležitý. Prostě a čistě. Ať už jde cokoliv, co dělám, o skici, o kresby a malby, nebo o navrhování domů a prostorů a prostředí a nábytku, anebo i klidně básní. Často se nechávám i inspirovat, ale většinou je to podvědomě. Sebeuvědomění je naše nemoc téhle doby. Zatím jenom v raném stádiu. My lidi jsme skupinový organismus, velký, který má dohromady něco dokázat, něco vytvořit, někam se vyvinout. A štěstí je naše pohonná hmota. Z našeho pohledu děláme všechno, aby jsme byli šťastní. A obecně pak přispíváme jako součástky toho velkého organismu. Jenomže když se začneme ptát, když se začneme uvědomovat sebe, tak docházíme do slepý uličky. Já se teď hodně ptám a většinou nechápu, co se kolem děje. Kde to jsem? Proč jsem? Má smysl žít, když tu odpovědi neznáme? Házel bych pískem z hromady na hromadu, kdybych nevěděl, proč to dělám? Asi ne. Ptal bych se proč, kdybych neměl odpověď, tak bych přestal. Momentálně nejsem šťastný,
nebaví mě dělat nic v tomhle zvláštním společenství. Čekám, až si změním názor, jako jsem to dělal celý život. Když jsem byl malý, tak jsem byl veterinář. Teď jsem astronaut, co čeká, čím bude příště.